Krásné odpoledne, vážené dámy, vážení pánové. Opět po týdnu vás vítám na fyzikálním čtvrtku, který pořádá katedra fyziky, fakulty elektrotechnické, Česko-Vysokého učení technického v Praze. Já jsem strašně rád, že vás vidím po týdnu a vítám mezi náma našeho dnešního hosta, pana inženýra Jana Sovu. Uh, což je náš uh, absolvent z katedry měření. Vidím tady i řadu kolegů z katedry měření, takže jsem strašně rád, že uh, uh, dorazili. A, uh, Honza si pro nás připravil přednášku uh, na téma, kterým se i profesně zabývá, a to je uh, bezdotykové měření teploty. Přišel nás seznámit, vlastně, co je v téhle oblasti nového a i vzhledem k tomu, co se vlastně událo za ty poslední dva roky, kdy jsme byli různě skenování termokamerami při vstupech do nemocní za různých úřadů, takže s tím máme každý teď bohaté zkušenosti. Já jsem strašně rád, jsme se tady říkali, že dobří holuby se vrací, v tomhle případě teda sovy, takže on to jsem rád, že si přijal pozvání zase po nějaké době. Těším se na přednášku a předávám ti slovo. Děkuju. Děkuju, děkuju taky za váš čas, že jste se v téhle době udělali prostor na přednášku, která bude věnovaná spíše té fyzikální problematice. Když bych to měl vzít jako trilogii, tak bych asi začal touhletou přednáškou, pak bych pokračoval aplikacemi a pak tím, co je nového v oboru. Já se tady, protože to je na fyzikálním čtvrtku, tak jsem si připravil hlavně souvislosti fyzikální, Obsah přednášky bych viděl následovně, to znamená, řekneme si motivaci, snažím se vždycky u těch přednášek začít motivací, protože když s ní nezačnu a půjdu rovnou do té fyziky, tak lidi začnou odcházet, protože neví vlastně, nebo nemusí vědět, o čem se bavíme a proč se o tom bavíme. Potom bych pokračoval fyzikálními souvislostmi, Pokusím se vysvětlit takovým způsobem, který není běžný při vysvětlování v učebnicích fyziky, ať už střední školy nebo vysoké školy. Přiznám se, že než jsem začal pracovat v tom oboru, tak jsem třeba nechápal pojem černého tělesa. Přišlo mi to už kvůli názvu trošičku jako až ezoterický, ale ten pojem je jednoduchý, když se správně řekne. Pak bychom se podívali na bezdotykové měření teploty. Jinými slovy z té fyziky přejdeme na to, jak dostat z těch informací z toho fyzikálního světa něco, co se dá měřit, nebo něco, co se dá vyhodnotit jako povrchová teplota. A podle času bych se zmínil zase o nějakých aplikacích vybraných. Některým tím aplikacím byly přednášky, kdy jsem se jim věnoval 5-6 hodin, takže to samozřejmě tady nelze zdaleka obsáhnout tak, jak bych si představoval, ale věřím, že pochopíte rychle souvislosti nebo si je dohledáte z odkazů, které jsem do té prezentace se snažil také doplnit. Čili pojďme začít motivací. Takže co získáme, když se budeme zabývat tím, čím se chci za chvilku zabývat nebo o čem za chvilku budeme mluvit? V podstatě jsou to dvě oblasti. Možnost bezdotykově měřit teplotu, to znamená klidně, na, ať jsme realisti, na stovky metrů změřit teplotu nějakého předmětu poměrně přesně. A druhá věc, taková taktická, strategická, získáme nový typ nočního vidění, která je alternativa k noktovizorům. Oboje se nazývá noční vidění, ale každý je trošičku nebo značně něco jiného. A navíc přístroje, které jsou schopné vidět, a to noční vidění neumí, podobně na vidět skrz mlhu, hustý kouř, nějaký déšť a podobně. No, tady je první snímek, k tomu říkáme termogram, kdy v podstatě vidíme zakouřený nějaký dům, asi v něm jakoby hoří, tohle to bude simulace, nicméně reálná situace to může být, čili v tom domě hoří a ta termokamera, tady konkrétně Long Wave Infrared termokamera, pracující v pásmu 8 až 14 mikrometrů, o tom budeme hovořit, vidí skrz ten kouř do jisté míry to tepelné záření, které vychází z toho živého člověka a jsme schopni identifikovat, že se tam nachází a že ta záchranná operace v tomto směru, v, to, v této lokalitě, v této oblasti má smysl. Že? Jo. Samozřejmě když už jsme u téhle aplikace, tak nevidíme jenom lidi nebo zvířata v kouři, ale i ohniska požáru a umožňuje to efektivně provádět operaci k jeho uhašení. Bezdotykové měření teploty je přesně to, co si představujete. Prostě snaha nebo způsob, jak měřit povrchovou teplotu zařízení, aniž bychom se jich dotýkali a byli ve vzdálenosti desítek, stovek metrů. To pak záleží na tom, jaké máme rozlišení toho přístroje, to jaký, jaký je tam použit detektor, jakou máme optiku a podobně. Jo. Aplikací je celá řada, já jsem tady vypsal některé, to znamená technická diagnostika, lékařské aplikace, řízení procesů, vývoj a výzkum, tam si dovedete představit cokoliv, že jo. dokážeme měřit teplotu. 10 000 krát za sekundu změnu teploty a o, v rozlišeních 1 a větší. Detekce úniku plynů a samozřejmě mnohé další. Jo, čili jednou z těch snah té fyziky, o kterých se tady budeme bavit, je právě tohle bezdotykové měření teploty. Tady vidíte snímek, termogram, tak se nazývají snímky pořízené termokamerou. Vidíte termogram v nějaký rozvodný skříni, je tam přechodový odpor, u, u nějaké svorky, u, u jističe nebo nějakého takového zařízení. V podstatě asi šroubový spoj, který bude nedotažený nebo příliš utažený, zoxidovaný a je třeba ho očistit, opravit. A Aniž by došlo v budoucnu k požáru, tak se teda identifikuje tato závada, vyřeší se a to je jeden z cílů takzvané prediktivní údržby. Noční vidění je, nechci říct, jednodušší aplikace, ale nemetrologická aplikace, není k tomu potřeba tzv. radiometrická termokamera, Jedná se o alternativu k noktovizorům. Noktovizory jsou přístroje, které zesilují zbytkové světlo, to znamená, potřebují aspoň nějaké fotony toho denního záření nebo toho viditelného záření, které, chceme jako, které potřebujeme k tomu, abychom něco viděli. Oni jsou zesíleny takzvaným zesilovačem, fotonovým, že jo, a tak vzniká obraz. Ty termokamery pracují přímo s tepelným zářením toho objektu, takže princip je to úplně jiný, i když využití obdobné. Nicméně ty vlastnosti jsou velice, velice odlišné. Jo? Ta, to už je zase jakoby spíš taktická záležitost, kdy co nasadit. Ty noktovizory mají obrovskou výhodu v tom, že umožňují, lebo že mají velmi, velmi velké nebo velmi dobré optické rozlišení. Nevýhodou termokamery je nižší rozlišení, ale zase umí vidět skrz, kouř, skrz ten kouř, že a dokonce i částečně do porostu, protože pracujeme v pásmu záření 8 až 14 mikrometrů, tak ty vlastnosti toho záření jsou kapánek jiné než vlastnosti viditelného světra, světla které je v pásmu 0,4 až 0,8 mikrometrů, čili řádově jinde. Jo, čili to záření lépe prostupuje porostem. Tady můžeme vidět někoho, kdo se skrývá v roští a, a je opravdu do hloubky metru, metr a půl podle uh, hustoty toho porostu je ten člověk vidět. Jo, to je jeden snímek. Druhý snímek je srovnání uh, nočního vidění, to je night vision že jo, označený. Tenhle ten snímek, takový do zelena a druhý je termo, snímek, termogram, termál tady označený. Tohle to je srovnání, který samozřejmě nahrává tomu té termokameře, protože je tady dostatečný tepelný kontrast a malý evidentně jako optický kontrast zase v tom viditelném spektru. Jo. Ano, termokamera bude fungovat jako noční vidění tam, kde je dostatečný kontrast mezi člověkem a okolím, nebo, to, nebo tím, co chceme stíhat nebo hledat, a okolím. Jo, takže ty, typicky aplikace, kterou děláme, je záchrana srnčat, že ho přece Tam se, musí, tam se používají drony s termokamerou, který jako prolítnou tu oblast, která má být posekána v zápětí, musí se k tomu vít a začít měřit v pět hodin, než začne svítit sluníčko a ty zvířátka se zahřejou, a, teda pardon, to okolí se zahřeje a ty zvířátka nejsou oproti tomu okolí teplotně poznat kontrastně. Jo? Pokud se to provede ve správný čas, to měření nebo to snímkování, tak je úspěšnost při pečlivosti stoprocentní. Pokud se to pro provede po tom, co vyjde slunce, tak po pár minutách už to srnče nenajdete, jenom náhodou, když si ho nespletete s kamenem. Jo? Takže to využití vždycky je třeba zvážit s ohledem na tu situaci. Pojďme začít fyzikálními souvislostmi. Já jsem otevřel Wikipedii, když jsem dělal tuhle prezentaci, a našel jsem tam tenhle ten obrázek, který říká, že, že my jsme se učili, že jsou tři způsoby přenosu tepla. Tady už z pedagogického důvodu byl zařazen čtvrtý. Ono v podstatě jde, a já tady mám vypsaný tři, a budu mluvit o dvou, protože v podstatě dva způsoby jsou. Že jo. Máme pevnou látku, nebo nemusí to být pevná látka, ale v tomhle případě si to tak vezmeme, pevnou látku a ty v té jsou nějaké částice atomární a subatomární, a ty se pohybují a mají nějakou kinetickou energii. Že jo. No a pokud je v okolí vzduch třeba, nebo jiná látka, pevná látka, tak dochází k tomu, že na rozhraní se ta kinetická energie vyměňuje. Že jo. No a pokud tady je větší kinetická energie vevnitř, Těch částic než tady v tom druhém prostředí, tak přechází ta kinetická energie postupně odsuť sem. Můžeme to nazývat chladnutí že jo, z toho objektu. Takže to je jeden způsob přenosu tepla. Samozřejmě, když to bude pevná látka, no, tak mluvíme o vedení, že můžete mít druhý blok nějakého kovu, třeba tranzistor na chladiči si představit, on bude předávat tu kinetickou energii do toho chladiče a tím se bude ochlazovat. Samozřejmě, pokud tady budu mít plyn, no, tak bude zase předávána ta energie do toho plynu. Ten plyn má jiné vlastnosti nebo jiné možnosti zase, jak se zachovat než pevná látka. Že jo? Může tam docházet k proudění, Tak pak nazýváme, nebo můžeme mluvit o tom, že se předává teplo prouděním. Že jo? Ale principiálně je to samý. Ten opravdu druhý odlišný způsob, je vyzařování tepelného záření. To znamená, že když se podíváme zase na ten povrch, tak v důsledku změn kinetických energií těch částic, které jsou vevnitř v tom tělese, v blízkosti povrchu dochází k emisi fotonů. Jo. A to v, ve značné množství, to pak nějak budeme kvantifikovat. Přičemž existuje něco jako spektrální závislost množství těch fotonů, které opustějí ten povrch. Jo? Bo já to řeknu ještě jinými slovy. Ty fotony se liší vlnovou délkou a množství těch fotonů v závislosti na vlnové délce pak vysvětluje Planckův vyzařovací zákon, o kterým budeme hovořit. No a tím, že se odsud ztratí nějak, nějaká energie samozřejmě zase dochází k ochlazení toho objektu nebo k předání tepla. Že? Jo? Takže jsou dva způsoby a nás bude zajímat tento způsob, tepelné záření, protože za chvilku si řekneme, že intenzita toho tepelného záření vyzářeného z povrchu sumárně nebo integrálně je podle Stefan boltzmannova zákona takhle. To znamená, že intenzita vyzařování je dána Stefan Boltzmannovou konstantou krát teplotou na čtvrtou, která se tam zadává v kelvinech. A ještě si řekneme za chvilku, že je něco jako emisivita, která je vlastnost toho povrchu. A jistým smyslu dovolím si použít tu analogii účinní k vyzařování. Tenhle ten vztah platí pro černé těleso, nebo takzvané šedé těleso, což je černé těleso s emisivitou, která není rovna jedné. Za chvilku vysvětlím. Takže tohle z to tepelné záření vyzařují všechny objekty, které známe, nebo všechny objekty, které mají teplotu větší, než je 0 Kelvinů, to znamená, že se v nich něco hýbe. Ono samozřejmě to záření je právě důsledek změny pohybu těchto těch elektricky nabitých částic. Vevnitř že jo, víme, že kdy dochází k emisi fotonu, když se začne, co se, zač, co se děje s elektronem a tak. Tak, uh, fyzikálně je to látka nějaký, asi střední školy, se pou, nebo se k tomu váží tři zákony. Stefanův Boltzmannův zákon, ten jsem tady už uvedl vínu posunovací zákon, zmíním za chvilku, a Plankův vyzařovací zákon. Ten Plankův vyzařovací zákon, který je jako souhrný, on obsahuje v sobě i ten Stefanův, i ten Vínův. Vínův posunovací zákon je v podstatě derivace že jo, matematická a Stefan Boltzmannův zákon je integrál toho plankova vyzařovacího zákona. Zajímavostí je, že Planckův vyzařovací zákon stál u objevení kvantové mechaniky. Sám ji v sobě obsahuje, protože pro odvození je potřeba uvažovat, že se energie vyskytuje v kvantech a jinak by se jakoby neod, ne, nebyl odvoditelný. Uh, Stefanův Boltzmannův zákon, čili popisuje celkovou intenzitu záření černého tělesa. Uh, říká, že intenzita vyzařování roste ze čtvrtou mocninou, já ho tady ještě napíšu. Intenzita vyzařování ve vatech na metr čtvereční, Stefan Boltzmannova konstanta, emisivita je bezrozměrná, tady nevím, ty jednotky, a tady je teda v kelvinech. Jo, takže v podstatě, když zanedbám tuhle tu část, nebo ne zanedbám, ale teď od ní odmyslím, tak ta intenzita vyzařování roste ze čtvrtou mocninou povrchové teploty. To je důležitý vztah a už jakoby nabádá k tomu, že bychom přes tu intenzitu vyzařování, kdybychom ji nějak uměli měřit, tak bychom se mohli dobrat k té povrchové teplotě. Že jo? Tak to je jako jednoduchá úvaha, že tu teplotu vezmu takže vezmu naměřenou intenzitu, že jo, tady mám čtvrtou mocninu, toho, nejdřív to vydělím nějakou tou konstantou, že jo, doberu se k teplotě. Už tady mi vystupuje to, že musím znát něco jako emisivita. Za chvilku se k tomu dostaneme. Ten Stefan Boltzmannův zákon bez té emisivity, je, nebo s emisivitou rovnou jedné, je teda jako vyzařování černého tělesa. V praxi máme i model takzvaného šedého tělesa, což je černý těleso, akorát, že emisivita nerovná se jedna, ale je konstanta na všech vlnových délkách. Jo? To je spektrální. <těk> tak, vínu v posunovací zákon. Když se podíváme na spektrální intenzitu vyzařování těch fotonů, nebo i energie, jo? protože ty fotony jsou nositele energie, tak zjistíme, že to spektrum má jedno maximum. To maximum se takhle posouvá s rostoucí teplotou. Vidíte, jak roste teplota od 3500 Kelvinu do 550 Kelvinu a posouvá se teplota směrem k kratším vlnovým délkám. A to maximum stanovíme strašně jednoduchým výpočtem maximum vyzařování je daný jako nějaká zase konstanta výnova ku povrchové teplotě v kelvinech. Je to oblast, ve které to těleso vyzařuje nejvíc energie. Takže nás to zajímá z hlediska třeba žárovky, že jo? jestli žárovka bude Vyzařovat nejvíc energie ve části spektra, který nazýváme viditelný záření nebo nebude. Jo. Slunce má povrchovou teplotu přibližně 5700 Kelvinů, čemuž taky odpovídá barevná teplota, o čemž se za chvilku zmíním. Planku vyzařovací zákon je tedy tou obecnou teorií tepelného záření obsahuje v sobě oba dva zákony, jenom je třeba upravit ten vzoreček. A zatímco Stefanův Bolsmanův zákon říkal, jaká je, maximál, jako, jaká je souhrná intenzita vyzařování, a Wienův posunovací zákon říkal, kde se vyzáří nejvíc té energie, tak Planckův vyzařovací zákon říká, jak to celé vypadá, jaká je spektrální intenzita vyzařování. To je zdává odpověď, v jaké části spektra je vyzářeno, jaké množství energie při dané povrchové teplotě pro Černé těleso. Já jsem tady zmínil emisivitu. Emisivita je z hlediska fyziky prostě veličina vystupující v daných stazích. Pro tu aplikační část je emisivita nějaká vlastnost toho povrchu, kterou musím znát, abych byl schopný změřit jeho teplotu. Za chvilku budu mluvit o tom, že jsou dva důležité parametry měření a celkově jich je pět vystupujících v rovnici termografie. A emisivita je spolu s odraženou zdánlivou teplotou, dvo, patří do dvojice těch hlavních nezbytných veličin, pokud chci měřit povrchovou teplotu. Samozřejmě ta emisivita, já tady používám je jednoduchý symbol, ale ve skutečnosti je to funkce, Vlnové délky, teploty, úhlu měření. No. Další obvykle zanedbáváme, ale většinou se nedá zanedbat vlnová délka a teplota. Takže s tím je třeba pamatovat, když vám někdo řekne, když se někoho zeptáte, jaká je emisivita, tak se ho musíte zeptat pro jakou teplotu a pro jakou vlnovou délku. Já mám jeden snímek, který termogram, který je, ter, je to termogram nějakého domu zatepleného, že nějakých bytových, bytových jednotek a povrch je v podstatě zateplený a nebo ta obvodová obálka je zateplená a na povrchu je nějaká fasádní barva o vysoké emisivitě. Tyhle ty fasádní barvy mají emisivitu 0,95 a vyšší, obvykle a někdo tam nasprejoval nápis. Ten nápis tady nejde o to, že je jinou barvou, ale je to jiným nátěrem a ten má jinou emisivitu. A nám se zdá, že je tady zdánlivě chladnější. V té terminologii termografie používáme pojem zdánlivá teplota. No, tak, tak je tady, říkáme, zdánlivě chladnější. Nechtěl bych, aby z toho vyšel dojem, že ta emisivita záleží na barvě. Barva je vlastnost v oblasti viditelného spektra. My se tady obvykle bavíme o nějakým jiným spektru, že třeba tady v tom případě o zase těch 8 až 14 mikrometrů, a tam pojem barva není. Jo? Nicméně vlastnosti různých nátěrů maj, jsou odlišné a z toho pak vyplývá odlišná emisivita. Jo? Jde o chemické složení a drsnost toho nátěru. Ukázka nějakých grafů ukazujících prostě závislost emisivity na vlnové délce. Dávám to proto, aby bylo zřejmé, že prostě neplatí to, že by třeba s rostoucí vlnovou délkou ta emisivita klesla, nebo naopak ne. Je to závislé na tom daném materiálu. Jo, a ještě na jeho teplotě, proto je tam uvedena ta teplota, jo, oxid křemíku 3400 kelvinů. Kdyby měl teplotu jinou, 700 kelvinů, tak tu závislost bude mít taky jinou. Takže s tím vším je třeba počítat. Samozřejmě ty tabulky nejsou tak obsáhlé a rozsáhlé a vždycky se jedná o nějakou, nějaké přiblížení. Černé těleso, já jsem, to je pojem, který mi dělal, než jsem se dostal do toho oboru potíže a prošel jsem vysokou školu, aniž bych to pořádně pochopil. A tady se ho pokusím vysvětlit. Přívám, co to na dalším slajdu. Jo. Čili definice. Černé, já si dovolím takovou definici. Černé těleso je z hlediska bezdotykového měření teploty objekt, který má emisivitu povrchu rovnou jedné. Jo, to znamená, že emisivita prostě jako spektrální veličina je konstantní. Ona z toho vyplýv, on z toho pak vyplývá ten důsledek, který se používá v té fyzice na středních školách, že má taky pohltivost rovnou jedné. Jo? Ale přes tu pohltivost je to hůř pochopitelný, pro mě aspoň. A nebo si můžeme taky říct, že má nulovou odrazivost a nulovou propustnost. Jo? Je to prostě objekt nebo povrch, který má buď, můžeme říct, a je to ekvivalentní, kon, jed, uh, řeknu, jednotkovou emisivitu, jednotkovou pohltivost, a nebo nic nevodráží a nepropouští. Samozřejmě černé tělesa používáme v technice jako zařízení, které nám pomáhají ty termokamery kalibrovat jako tzv. etalony tepelného záření. Zase, když se probereme těmi konstrukcemi, tak jsou v podstatě dva typy. Dutinové černé těleso, které je, ukážu za chvilku na obrázku, velké, drahé, ale má podstatně lepší parametry, a nebo deskové černé těleso, které má horší teplotní stabilitu, horší nebo nižší hodnotu té emisivity, že jo? my se snažíme, aby mělo to technické černé těleso, co největší emisivitu, co nejblíž té hodnotě 1. Je Já jsem zapomněl zmínit, že ta emisivita je číslo v intervalu 0 až 1. Takže dutinové černé těleso je těleso, které má nějaký otvor, do kterého to tepelné záření z okolí dopadá a postupně se utlumuje tím, jak se odráží o stěny toho objektu. Že jo? Tady je to znázorněno. Mnohonásobný odraz vede k tomu, že to, co dopadlo do toho otvoru, tak um, se postupně utlumí. My tohle ten věm známe, když jsou malé okna a podíváme se do toho okna, tak vevnitř nic nevidíme, protože se to chová podobně jako tohle. Sto. To znamená, že to záření, který sice oknem vstupuje, ale ono se utlumí vnitř. Neplatí samozřejmě pro velká okna a podobně. Taky se snažíme, aby ten otvor byl pokud možno co nejmenší, z hlediska právě čím menší, tím vyšší emisivita, ale zase to nemusí být tak užitečný, takže nějaký kompromis. No a druhé černé těleso je černé těleso deskové, kdy v podstatě mám uh, povrch, který je dostatečn, má dostatečnou uh, hrubost na to, aby opět docházelo k tomu, že Mnohačetnými odrazy se na tom povrchu utlumí to tepelné záření, které tam dopadlo, dopadalo z okolí. Jo, nám stačí z, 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 zajistit jednu z těch věcí a máme zajištěný ty ostatní. To znamená, že když budu mít pohltivost jednotkovou, tak už mám jednotkovou emisivitu. Nebo když zajistím to, že nedojde k žádnému odrazu, tak už mám zajištěnou jednotkovou pohltivost a jednotkovou emisivitu. A pokud to není průhledné, tak je to černé těleso. takže nevím, která z těch vlastností je vám jakoby blížší, ale takhle se to už dá pochopit, věřím, srozumitelně. S tím vším souvisí ještě pojem barevná teplota. Já jsem kdysi jel do jedné továrny nebo dílny, kde se pracovalo s kovem a nabízel jsem tam pyrometr, což je zase přístroj pro bezdotykové měření teploty, akorát bychom řekli, že to je termokamera s rozlišením 1 x 1 pixel. Že jo? Takže nabízel jsem tam ten pyrometr, měřili jsme nějakou slitinu, neznal jsem emisivitu, snažil jsem se to nějak zjistit kontaktním měřením a srovnáváním a říkám tomu pracovníkovi tam, že teplota je podle mě 890 stupňů. A on se na to podíval a říkal, ne, to bude vyšší, to je tak 950. Jo. A když jsem si to srovnal a dal do pořádku všechno, tak on měl pravdu. Protože on pracoval s pojmem, nevím jak moc intuitivně, jak moc vědomně, ale s pojmem barevná teplota, kdy podle toho, jaký ten povrch měl teplotu, barvu, tak on dokázal poznat, jakou má teplotu. Jo. A v minulosti se to používalo určitě, já nevím, od té doby, co lidstvo umí zpracovávat kovy. Takže ten princip je velice starý. Že? Jo. Čili můžeme říct, že barevná teplota, nebo tady je to napsané přesně, že, jo, že, barva toho povrchu se mění v závislosti na povrchové teplotě, pokud dojde k překročení nějaké hranice, která je daná zase pro daný kov zvlášť, ale pohybuje se kolem 600 stupňů Celsia. Jo. Tady vidíme takový příklad. No, že pokud dojde k překročení určité teploty, tak už vidíme to tepelné záření zrakem. Je to daný proto, protože ty jeho spektrální, nebo ta spektrální intenzita vyzařování se posunula směrem k našemu viditelnému spektru. Že jo? A se změnou barvy toho povrchu jsme schopni stanovovat povrchovou teplotu. Jsem tady snímek, když by se ten pojem barevná teplota tahle, pardon, když by se ten pojem barevná teplota odsuť, já ukazuje to, jenom se spožděním, když by se přesunul do prostoru barev, tady takhle. No, samozřejmě tím nenachytáme všechny barvy, to ani náhodou. Ona je to směs všech těch jakoby fotonů různě barevných, které z toho povrchu vyzařují. Slunce je s tou svojí spektrální intenzitou vyzařování blízké černému tělesu. Ta křivka vyzařování žlutá by bylo slunce, které bychom pozorovali nad atmosférou. Jo, vidíte, že když bychom se vrátili k tomu planku vyzařovacímu zákonu, takže to hodně kopíruje tvar černého tělesa. Tím, že to slunce pozorujeme pod atmosférou, tak tam dochází k různým útlumům v různých částech spektra, hlavně v důsledku molekul vody, vodní páry a CO2. A jsou tam vyseknutá takzvaná okénka, kdy ta atmosféra je velmi málo propustná a je to věc, s kterou v té termografii taky pracujeme. De facto e, právě tyhle ty okna vymezují spektrální oblasti, v níž jsou ty přístroje konstruovány, nebo obvykle konstruovány. Věřím, že jsme si řekli lehce základy e, té fyziky. Už tedy víme, že e, to bezdotykové měření teploty je založeno na měření intenzity vyzařování e, z povrchu, které mají větší teplotu než absolutní nula, že ta intenzita vyzařování je nějak úměrná čtvrté mocnině povrchové teploty v kelvinech a že bychom tedy měli být schopni změřit tu teplotu povrchu měřením té intenzity. Tak já si dovolím ještě krátkou suvku O interakci infračerveného záření s látkou. V podstatě jednoduchá záležitost, kdy je tře... já už jsem tady s tím pracoval, když budeme mít infračervené záření, které bude dopadat na nějaký povrch, tak se s ním můžou stát maximálně tři věci. To záření je pohlceno a vlastnost, která to charakterizuje, se jmenuje pohltivost. To záření je odraženo, pak je to odrazivost anebo záření je propuštěno skrz ten materiál a pak je to propustnost. Jo? Platí, že pohltivost, bych to měl mít na dalším slajdu, tak, pohltivost plus propustnost plus odrazivost rovná se jedna. Ono, co to je ta pohltivost? Ono je to záření, já jsem tam použil nějaké symboly, jo, tak třeba řekneme ta pohltivost alfa, tak pohltivost je záření celkový ku pohlcenému. Záření. Tak Jo. Záření celkový ku záření pohlcenému. Obdobně propustnost, odrazivost. No a k čemu se dobereme? Tady se dobereme velice praktické věci, jednoduchými triviálními úpravami, kdy když ještě si řeknu, že emisivita rovná se jedné, že jo, a propustnost rovná se nule, což obvykle platí pro většinu objektů nebo drtivou většinu, tak můžu napsat vztah, že odrazivost rovná se jedna minus emisivita. to je hodně důležitý vztah, protože když znám emisivitu toho povrchu, tak budu vědět i jeho odrazivost za těchto těch předpokladů. Já jsem chtěl napsat tohle, pohltivost. Tak za těchto těch předpokladů budu znát tu odrazivost. A v termografii je strašně nepříjemné měřit povrchovou teplotu objektů, který mají vysokou odrazivost. Jo? Protože oni nejenom, že málo vyzařují, mají nízkou emisivitu, ale oni ještě odrážejí záření z okolí. A za chvilku ukážu rovnici termografie a tam to z ní tedy vyplývá. A obecně, by, když je emisivita menší než 0,5, to je praktický přístup, tak už je velmi velký vliv té odrazivosti a je třeba na to dávat bacha. To znamená, Zase, když se na to podívám prakticky, za chvilku se k těm pojmům dostanem, tak je třeba dávat pozor na hodnotu odražené zdánlivé teploty. No, pokud bych chtěl, aby si z toho, z téhle přednášky něco odnesli, tak je to to, že termokamera neměří teplotu přímo. Termokamera, aby mohla změřit teplotu, potřebuje mít zadané dva parametry, minimálně dva, já už jsem to zmiňoval, ale to je tak důležitá věc, že ji zmíním ještě několikrát. To znamená emisivitu a odraženou zdánlivou teplotu. Teprve z těchto z těch dvou údajů, ať už je to emisivita, nebo ten pyro, pardon, ať už je to termokamera nebo pyrometr, tak ten přístroj teprve v těchto dvou údajů je schopen při správném měření a správném zadání těchto parametrů stanovit povrchovou teplotu. A znova to zopakuju, pokud je emisivita nízká, tak bohužel ten objekt nejenom, že málo vyzařuje toho tepelného záření, protože uh, ta emisivita vystupuje v tom vztahu pro vyzařování, ale ještě navíc odráží to záření z okolí. Jo? Takže to jsou dvě věci, které jdou proti mému pohodlnému měření. No, to říkám tady na tom slajdu. Plus ještě, aby to nebylo málo, tak se modeluje při tom měření vliv atmosféry, který je zastoupen třemi veličinami atmosférickou teplotou, relativní atmosférickou vlhkostí. Že jo, procentech teplota ve stupních celzia normálně a vzdálenosti měři, mezi měřícím přístrojem a tím měřeným povrchem. Jo? Takže ještě tyhle ty tři parametry se zadávají do rovnice termografie tak, abychom dostali co nejpřesnější povrchovou teplotu z naměřených údajů. Nutno dodat, že tyto tři parametry mají podstatně menší vliv než ta emisivita odražená teplota obvykle a především v situaci, kdy měřím na malou vzdálenost metry, jednotky metrů. Takže e, není třeba se e, s nimi až tolik prát, je třeba ale na ně myslet, že nesmí být nastaveny na nesmyslné údaje. Některé přístroje umožňují nastavit jenom emisivitu, viděl jsem takových pyrometrů spoustu nevím, k čemu to je, jaký je toho účel, asi se očekává, že prostě se budou měřit jenom vysoké emisivity a ten vliv té odražený zdánlivý teploty bude malý, nedokážu říct. Ona i při vysokých emisivitách dokáže ta odražená zdánlivá teplota udělat velké divy, obzvlášť, když je odlišná od okolí. Typicky hodně odlišná od okolí může být, když měřím fotovoltaické panely a je jasná obloha. Jasná obloha má zdánlivou teplotu minus 40 stupňů a ty fotovoltaické panely můžou mít teplotu 30 stupňů Celsia a skutečnou teplotu. Jo, tak tam bude prostě veliká odlišnost a najednou prostě i při vysoké emisivitě toho povrchu mi to bude dělat velké změny v naměřené teplotě. Ukázka toho, jak se v té kameře parametry zadávají. Ještě tady nabídce tabulka emisivity odražená teplota, tak tady to není správně nebo úplně pojmenovaný. Vzdálenost objektu, relativní vlhkost, atmosférická teplota. Ten pojem, který používám, vychází z normy ISO odražená zdánlivá teplota ISO 18434 pomlčka 1. Setkáte se s mnoha různými pojmenování v kamerách, jako teplota okolí nebo teplota pozadí, nebo já nevím co správný pojmenování a jako smyslplný je ta odražená zdánlivá teplota. Tak, rovnice termografie, nebo jedna z jejich podob. Jedna záleží samozřejmě na situaci, ze které vystupuju, ale tohle je takový klasické schéma. V podstatě jde o to, že modeluji situaci, kdy nejenom, že ten povrch mi vyzařuje tepelný záření, všimněte si, že se tam objevuje ten Stefanův Boltzmannův zákon a ještě navíc teda nějaký tau, který je útlum atmosféry. Jo? Ale navíc dochází k tomu, že sama ta atmosféra vyzařuje, což... Je mode, jako to umí, umíme modelovat, že to jsme si říkali, i ten útlum, i to vyzařování té atmosféry tak, že zadám tu, emisi, zadám tu teplotu atmosféry, vlhkost a vzdálenost a jsou vztahy, které pro nějaké typické složení atmosféry mi umí tu situaci útlumu a jejího vyzařování modelovat. Ale ještě tady mám záležitost, která je asi největší problém té termografie a to to, že je tady nějaký okolí, který také vyzařuje tepelné záření. A to tepelné záření se odráží od povrchu, který chci měřit. A ten koeficient odrazu je to, co jsme si tady odvodili. Jedna minus emisivita. To je ta odrazivost. Jo? Čili čím ten povrch má větší odrazivost, tím lépe odráží tepelné záření z okolí a tím je to pro nás jako méně příjemné, že jo? protože my, když e, s tou kamerou pracujeme, tak se snažíme dobrat e, tohle toho toku energie a eliminovat jak tu atmosféru, což není takový problém, tak to odražené záření. Teď přemýšlím tady, kam to nakreslit, protože. A jestli to kreslit, zkusím smazat tady část. Tak ještě, ještě, jednou, já tady mám ten měřený povrch, termokameru, nebo pyrometr, a to, co bych si přál měřit, tak bude tepelné záření z toho povrchu, tam bude přes Stefan Boltzmannův zákon úměrný čtvrtý mocnině povrchové teploty. Že? Kdyby to takhle bylo, tak je to super a, nemusím nic řešit. Ještě mi do toho tedy vstupuje ten tok toho tepelného záření z atmosféry. Je to taky objekt, který má nějaký atomární, subatomární částice. Ty mají nějakou kinetickou energii a prostě mi to vyzařuje do té termokamery. Tak s tím se dokážu smířit. A já to tady mám takhle, že ta emisivita je jedna minus propustnost a nějaká teplota. O. Plyny září jinak než pevný těles, ale to teď nechme. Ehm. No a to nejhorší je, že tady mám objekt v okolí, může to být ať jsme někde v průmyslu, motor, který prostě běží na plné obrátky, má povrchovou teplotu 150 stupňů, no, vyzařuje teplné záření, schematicky to kreslím a dojde k tomu, že se mi teda část toho teplného záření odrazí do objektivu té kamery, kreslím to schematicky, do objektivu té kamery a když se na to pak podívám, tak se mi to sečte všechno tu výslednou rovnici, která je tady na konci. Jo. Tak, tady mi vystupuje jako odrazivost jedna minus emisivita, což je ta pohltivost. Že jo. Tohle. Tohle z to záření modelujeme a umíme ho teda škrtnout přes zadání parametrů měření. Ono není moc intenzivní, obvykle a prostě ho můžeme zanedbat. Tady musí dojít ke změření odražené zdánlivé teploty. A ta se měří tak, že se před ten měřený povrch dá infračervený odražeč. Tohle z to záření v podstatě se zamezí tomuhle z tomu záření že jo, v tu chvíli protože ten infračervený odražeč zastíní povrch toho předmětu a on už nám nezáří. A ten infračervený odražeč je povrch zase, který má jednotkovou odrazivost, to znamená nulovou emisivitu a odráží 100% nebo skoro 100% toho tepelného záření do té kamery a my jsme schopni to záření kvantifikovat. Mluvíme o té odražené zdánlivé teplotě, to znamená, že ho měříme ve stupních a při emisivitě nastavené v té kameře na jedna A pak to do té kamery zadáváme tedy jako parametr měření a v podstatě nám vypadnou po tomhle tom všem neznámé v téhle té rovnici a dobereme se té povrchové teploty toho měřeného objektu. Jo. Čili odražená zdánlivá teplota kvantifikuje tepelný záření, které se od toho měřeného objektu odráží, od okolí. Když se tou kamerou podíváme na povrch, který má vyšší odrazivost, to znamená nižší emisivitu, tak tam uvidíme, jak se to okolí odráží. Že jo? Jo? A jak, když projdu kolem toho objektu třeba, tak zdánlivě na, na, stoupne jeho povrchová teplota, ale to je opravdu jenom zdánlivé. Já, když se zase schovám, že jo, tak moje tepelné záření už tam nebude vystupovat a ta teplota se změní. Jo, samozřejmě vždycky tam budu mít nějaký pozadí, který se tam bude přičítat, nemůžu se dostat do situace, kdyby mi na ten povrch nic nezářilo, takže musím pro nějakou situaci e, to tepelné záření, které se mi odráží od okolí, kvantifikovat přes tu odraženou zdánlivou teplotu. V praxi se to často vynechává, pokud je ta emisivita povrchu dostatečná a teplota, která se tam může odrážet, je blízká teplotě vzduchu nebo teplotě toho měřeného objektu. Jak se to dá udělat? Dá se to udělat tak, že třeba si vezmete kus kartonu, kterým zastíníte ten objekt tak, aby na něj zářil ten karton, o kterým víte, že má, atmosf že má atmosférickou teplotu a nebude zářit nějaký objekt z okolí, který je nepříjemně teplejší. Jo? No, v praxi samozřejmě nikdo s tím infračerveným odražečem jako moc nepobíhá, vždycky se to snaží, snažíme odhadnout. Na druhou stranu není to komplikovaný tu odraženou zdánlivou teplotu změřit, když je to potřeba. Ještě jsem neřekl, co je ten odražeč. Podle té normy, když název číslo jsem tady smazal už, je vhodné použít jako infračervený odražeč, hliníkovou folii, takový ten alobal potravinářský, co se zmačka, aby byl difúzní a zase trošku narovná a nalepí se na kus kartonu a máte skvělý infračervený odražeč. Nejenom, že takový materiál bude mít velmi nízkou emisivitu, tedy vysokou odrazivost, ale navíc, když zoxiduje, a to většinou prostě zoxidují ty tak ho zmuchláte a namotáte tam nový povrch. Jo novou folii. Přemýšlel jsem, co jako vymyslet lepšího, ale fakt, že to vždycky zoxidovalo, mě dovedl k tomu, že tohle je opravdu nejchytřejší, co běžně můžete udělat. Terminologicky zase vycházím z té normy, v praxi hovoříme o kvantitativním měření a kvalitativním měření, bavím se pořád o tom měření teploty samozřejmě bezdotykovém. Spousta lidí v tom oboru tápe, protože tak nějak ne, jako povědomně z vlastní, vlastního náhledu na tu věc je přesvědčena, že každý měření by mělo být kvantitativní. Jo? To znamená, že se snaží jako stanovit tu emisivitu a odraženou teplotu a ještě tam zadávat ty parametry atmosféry. A viděl jsem člověka, který chodil s dálkoměrem a poctivě zapisoval, jestli jsou to dva metry nebo tři metry. To už jako je úplně mimo. A ono to často není potřeba. Často nám vystačí takzvané kvalitativní měření, kdy nepotřebuju hodnotu, absolutní hodnotu té povrchové, no, tu povrchovou teplotu v absolutních hodnotách, ale stačíme mi rozdíly zdánlivých teplot, které na tom povrchu naměřím. Jedna taková skvělá aplikace, najdete jich strašně moc, je diagnostika plochých střech. Jo, tam budu o tom trošku mluvit, tam hledáme, kde do té ploché střechy zatéká a jsme schopni to za nějakých okolností tou termokamerou stanovit, odhalit. A povrchová teplota nás nezajímá, nás zajímá, jaký jsou rozdíly teplot na tom povrchu. Jo. Nebo typická aplikace je obvykle, nebo většinou v lékařství, kde zase zajímají mě rozdíly teplot na kůži v důsledku nějakého onemocnění nádorového nebo infekčního. A, a není žádná teplota, která by dávala souvislost mezi výskytem nádoru no, a nevýskytem. To, čím se pracují, jsou rozdíly teplot. Když se budeme bavit o termografii, tak si musíme rozdělit infračervenou část spektra na následující oblasti a podle prvních čtyř, čtyřech z nich, co konstruují přístroje a také tak označují. Čili máme NIR kamery, SWIR kamery, MVIR kamery, LVIR kamery a zbylé dvě, zbylé dvě pásma se pro to měření obvykle nepoužívají, i když. VLVIR přístroje také můžete najít. Jo? Čili pracujeme v pásmech 0,8 až 1 mikro, 1,1 až, no, až pardon, 3 mikro, 3 až 6, 6 až 5, 15 až 30 a to je všechno. Znovu to viditelné záření je v pásmu 0,4 až přibližně těch 0,8 mikrometrů, takže tam, kde končí, začíná to nir. Když se podíváte do různých norem, tak tyhle zase zkratky jsou přiřazeny různým rozsahům vlnových délek, nějak je to jinak v normě pro osvětlování, jinak v normě pro telekomunikace, jsem zvyklý na tohle to rozdělení. No. Elektromagnetické spektrum je velice široké, že jo, pohybujeme se tam od nějakých rádiových vln po gamma záření a my se pohybujeme jenom ve velice úzké části a to je infračervené záření. To obvykle bývá hrubě značeno od 1 do 1000 mikrometrů. A my se ještě pohybujeme v mnohem užší části toho infračerveného záření, to znamená těch řeknu 1 až 14-15 mikrometrů. Jo. Někdy se ve fyzice setkáte s tím, že se mluví o nějakých vlastnostech uh, infračerveného záření a tou kamerou to vůbec nebudete pozorovat. No, ono je to daný tím, že v té fyzice prostě infračervené záření je kolikrát stokrát jako širší oblast, než ta, ze kterou pracujeme v té termografii. Tak, uh, rozdělení na pásma SWIR, MVIR, LVIR, NIR je dané jednak typy použitých použitelných detektorů a jednak také vlastnostmi atmosféry, kdy ona v určitých částech má velmi velký útlum a v podstatě to záření propouští jenom na malé vzdálenosti nebo s velkým útlumem, chcete-li, a s tím je třeba počítat. Jo, typicky proto je tam skok mezi MVIR a LVIR, kdy v pásmu nevím, 6 až třeba 7,5 mikrometru se moc přístrojů nevyrábí, protože to praktické užití je tam omezeno útlumem té atmosféry. Ne, že by se tam žádné přístroje nevyráběly, a ne, že by v laboratoři na malé vzdálenosti nemělo smysl v těchto částech spektra měřit, ale praxe je takováhle. No, tady obrázek, proč k tomu útlumu dochází, že tady se tam uplatňuje hlavně H2O, CO2. Zase pro srovnání je tady e, barevná duha, která charakterizuje oblast viditelného záření. Že jo? Máme takové štěstí, že slunce vyzařuje maximum energie v oblasti, ve které je atmosféra velice dobře propustná. Takže značná část toho viditelného záření k nám dopadne a můžeme s ním pracovat a vidět. Ty senzory v infračerveném části spektra můžeme rozdělit podle zase různých kritérií. Takové hlavní rozdělení je na tepelné detektory a fotodetektory. Tepelné detektory budou ukazovat princip mikrobolometru, ty fungují na tom, že se jednoduše ten detektor ohřívá vlivem toho dopadajícího tepelného záření. To tepelné záření má samozřejmě tepelné účinky a ty jsou využívány u těchto detektorů. Je to detektor nejstarší, v roce 1800, a teď jsem zapomněl kolik, 60, jeden z fyziků poznamenal, že byl schopný pomocí platinového plíšku, který umístil do, Newtonova, do ohniska Newtonova dalekohledu, takže byl schopen detekovat na pastvě krávu na vzdálenosti čtvrt míle. To znamená, že na galvanometru, který měl zapojený na místnově můstku, mu to ukázalo nějakou výchylku, když s tím takhle hýbal. Že? takže tam bylo využito sběru toho tepelného záření z okolí a ohřátí toho detektoru. Fotonové detektory fungují jako, a teď to zjednoduším, že počítadla fotonů, kdy ten foton dopadne na do struktury toho detektoru, teď tam vyvolá nějakou reakci a ta vede k tomu, že se zaznamená ta daná událost. Tak, svirpásmo. Svir pásmo se příliš pro měření teploty nepoužívá, i když jsou výjimky, jako jsou pyrometry pro měření teploty kovů o vysoké teplotě. Svirkamery se obvykle používají jako přístroje pro měření nebo záznam odraženého záření, nikoli tepelného tedy. A principiálně se jedná tedy o to, co známe z klasických fotoaparátů. Výhodou těch sfír kamer je, že samozřejmě mají jiný, nebo přistupují k jiný uh, vlastnost, jakoby, Měří, nebo ta pohltivost propustnost a odrazivost v tom svěr pásmu je jiná než v tom viditelném a jsou tam prostě ty věci vidět jinak. Jednak zase z hlediska vojenského, takticky, kdy je to schopný vidět v jiné oblačnosti. Ve výzkumu se zase používají, protože povrchy, které jsou nasáklé vodou, organické povrchy, tak jsou v tom svěr pásmu vidět jinak. V oblasti MVIR, to znamená, že se pohybujeme nějak těch 3 až 5 mikrometrů v praxi, se tedy používají uh, chlazené fotodetektory, zkoušejí se různý materiály, různý typy polovodičových materiálů. Uh, Tyhle přístroje jsou vždycky chlazené, protože aby se dosáhlo uh, odpovídající uh, citlivosti, to znamená snížení vlastního šumu, tak je třeba ty detektory chladič, chladit a nějaké spektrální vlastnosti různých uh, materiálů nalezneme tady v tom grafu. No. Tyhle ty přístroje jsou konstruovány obvykle jakoby zakázkově, není to nic, co by se chrylilo ve stovkách kusů, a proto to, co se tam použije za detektor, je jako v podstatě mezi vztahem toho zákazníka a dodavatele. Jo, ten si prostě řekne, ano, chci takovouhle spektrální citlivost, jaký tam máte typ detektoru, a oni vyberou něco z toho, co umějí použít podle tohohle z toho grafu. Často se používají indium, gallium, arzenidové senzory, fotodiody, ty zase se lišejí podle toho, jaký se tam použijou příměsi a nabídce najdete něco takového v současné době. To znamená, pohybujeme se tam od zase toho tady jednoho mikrometru po nějaký ty dva a půl. takže když bychom chtěli termokameru v tomhle pásmu, tak většinou by dodavatel mluvil o indium gallium arzenidovém detektoru typu fotodiody. Tak, když se dostaneme už do toho LVIR pásma, což je těch 8 až 14 mikrometrů, tak se bavíme o nejčastěji o mikrobolometrech. V současné době jsou to v podstatě senzory, nebo výhradně používané senzory v tomto v tom pásmu. A pokud se bavíme o termokameře, tak v 99,9% případů mluvíme o mikrobolometrické kameře pracující v pásmu LVIR. Ten princip je takový, že je to struktura o velikosti dneska pomalu jednotek mikrometrů nebo až desítek mikrometrů, plochá ploška, na kterou dopadá to tepelné záření. Ona je tepelně izolovaná do jisté míry od okolí a v závislosti na intenzitě toho tepelného záření, které na ní dopadá, se mění její elektrický odpor a ze změny elektrického odporu už jsme schopni samozřejmě stanovit ledasco, jo, včetně teda té kýžené teploty. Jo, čili mikrobolometrické senzory jsou uh, ty, ten typ senzoru, který byl u počátku té termografie, to znamená malé plochy, malé objekty, které jsou umístěny v matici, tady je snímek z elektronového mikroskopu, kde vidíme několik těch mikrobolometrů vedle sebe a vlivo, vl, jako. Vlivem toho dopadajícího tepelného záření se zahřívají nebo mění svoji teplotu, mění svůj odpor a to my potom dokážeme vyhodnotit jako změny naměřené intenzity toho tepelného záření. Při zadání těch parametrů pak umíme stanovit povrchovou teplotu měřených objektů. Tohle jsem asi řekl všechno. V podstatě dneska najdete termokamery od. 5000 korun. Je to právě umožněný těmhle mikrobolometry, což jsou dneska senzory, které se dají vyrábět poměrně levně. Že jo? A uh, i když ten princip je starý, tak ta technologie je moderní. Uh, myslím, že v roce 1990 firma Honeywell, která to vyráběla nebo vyvíjela pro americkou armádu, to uvolně nebo licencovala ke komerčnímu použití a v podstatě to byl obrovský skok v té termografii. Když se podíváte na akcie firm, které se v tom oboru pohybovali, tak tam dochází ke skokovému nárůstu ceny těch akcí, protože se ta technologie opravdu dostala k lidem blíž a blíž, a dneska stojí ty přístroje desítky tisíc korun použitelné. Si pamatuju, že když jsem před 12 lety s tím začínal, tak jsme dávali za termokameru s rozlišením 160 x 120 pixelů, tak jsme dávali kolem 200 tisíc korun a dneska termokameru s podobnými parametry pořídíte za 20 tisíc korun, řeknu. Takže to se změnilo. To je asi největší změna v tom oboru a je to právě díky tomu, že mikrobolometry se dostaly do komerční sféry. Oproti tomu ceny těch přístrojů s chlazenými detektory příliš neklesají, oni klesají relativně kvůli inflaci, ale jako absolutně neklesají, je to proto, že to je opravdu zakázková záležitost, která je vždycky šitá na míru té dané aplikaci a běžně se s nima nesetkáte. Zatímco tady to si můžete koupit na e-shopu za pár tisíc. Příklady termokamer, tady jsou všechny, LVIR. Kolik mám času, jestli se můžu zeptat? Jo? Tak, vybrané aplikace. Moje oblíbená aplikace, která šetří možná nejvíc peněz aktuálně ze všech aplikací, co znám, je diagnostika plochých střech. Ta je založená na použití termokamery na dronu a diagnostiky střechy, za určitých okolností. A ty určité okolnosti musí být takový, že dva tři dny před měřením pršelo. Došlo k tomu, že ta střecha vyschla, ale to znamená, že aktuálně se na povrchu té střechy nenachází povrchová voda nebo minimálně. Svítí sluníčko, to zapadá a vy můžete jí dronem měřit. A chová se to tak, že ten povrch, který nasákl vodou. A byl osuněn sluncem, tepelným zářením že ho, ze slunce, drží tu teplotu déle než povrchy, niž vod, nebo části povrchu, níž voda není. Jo? Čili když dodržíte tyhle podmínky, tak můžete odhalit velice krásně, kde do té střechy zateklo. Pokazy to můžete samozřejmě mnoha způsoby. Typicky nestačila vyschnout všechna ta povrchová voda a ta se vám tam bude prostě vyskytovat jako zdánlivě detekovaná nasáklá vlhkost. Jo? Čili tohle je ještě stále povrchová vlhkost. A to měření tohle bylo provedeno příliš brzo. Nicméně, kdyby tam zateklo, tak to zase vypadá stejně, akorát vy musíte vědět, že na té střeše to tam není na povrchu. No, to je to samé. Tady zase se objevuje něco, co by nemělo. Nezbytný je často průzkum té střechy. Když už máte dron, tak ji můžete provést z toho dronu, anebo někdy je potřeba tam prostě vylízt. tak Diagnostika elektrických rozvodů. Zajímají nás. Přechodové odpory, které, nebo, nej, nebo jedna z těch největších problémů jsou přechodové odpory, které se prostě vyskytují tam, kde ten kontakt není dostat, nebo správný, kde tam je velký přechodový odpor a ta termokamera je velice užitečným nástrojem, jak taková místa odhalovat. No, tady něco vidíme. No, evidentně jsou to právě taková místa. Uplatňuje se kritérium rozdílu teplot, kdy se porovnává teplota buď nějakého jako souvisejícího vedení, třeba u třífázové soustavy se zbylými dvěma fázemi, a nebo se pracuje s teplotou okolí. Metodika je popsána v těchto dvou normách, v tom ISO 18434 1, a nebo military standard 2194, což je standard používaný při termografické diagnostice lodí a ponorek americkou armádou. Je volně k dispozici na internetu a je tam celý prováděcí předpis, a v podstatě i ten, ISO z něho vychází. Jo? Čili dá se to nastudovat odsuď. Nejčastěji se používají LVIR přístroje, to znamená ty termokamery, které se dneska pohybují od těch desítek tisíc do stovek tisíc korun. Měření lze přistoupit kvalitativně i kvantitativně, na to je taková didaktická pomůcka, která říká, že když měřím kvantitativně, tak můžu stanovit stupeň závady, to znamená říct, jak moc je to jako nebezpečný, z toho vychází i ten, to je i v tom military standardu, které jako to rozděluje na čtyři stupně, od sledovat po okamžitě zastavit provádění měření a opravit to. Jo? Takže se můžu stanovit stupeň té závady, a když pracuji jenom kvalitativně, tak dokážu říct na základě rozdílu těch zdánlivých teplot, že tam nějaká závada je, ale nedokážu říct, jestli je závažná nebo není. Jo. Co jsem k tomu... jo. U každého měření si je nezbytné zvážit podmínky toho měření, čili tady se pracuje s tím, že ze zátěží hlavně, to znamená, že zátěž by měla být ideálně 100%. Uh, třeba ta americká armáda to v tom, uh, v tom military standardu má rozděleno tak, že jsou typy zařízení, které se můžou kontrolovat, když je loď uh, přístavu, a typy zařízení a rozvodů, které se mohou kontrolovat pouze, když ta loď někam pluje nebo se potápí, nebo něco takového. Jo, čili když je to v chodu. Takže to je třeba vždy, vždy zohlednit. Diagnostika desek plošných spojů, když bych měl vybrat další aplikaci, pracujeme zase s tím, že nás zajímá povrchová teplota z různého důvodu, ať už z hlediska výskytu nějakého přechodového odporu nebo z hlediska chování výpočetního výkonu na té desce. Zase to, co do toho vstupuje, je odrazivost, která je na tom typu povrchu velice proměná a je třeba s tím umět pracovat. Ta, pokud bychom chtěli stanovat absolutní povrchové teploty, tak bychom se museli napříč celé té desky, tak bychom se museli vypořádat s různými hodnotami emisivity na povrchu. Oblast záchrany a vyhledávání, tady se pracuje s tím, že ta termokamera tedy vidí v noci, protože to tepelné záření se chová stejně v noci jako zaviditelného světla že jo, a můžu lokalizovat ztracenou osobu, osobu, která je někde v mlze, v kouři že jo, ztracená anebo někde v terénu, ono jakmile zapadne slunce, tak rychle roste rozdíl mezi teplotou okolí a teplotou toho živého objektu a ty záchranné operace můžou být úspěšné Tady snímek, termogram, kdy máme srnčata, které jsou schované někde v poli a jsou vyhledávány za účelem jejich záchrany, aby nedošlo k jejich rozsekání že jo, při kosení, tak takhle to pak vypadá, když se podaří nalézt. Co se týče lékařských aplikací, tak tady vystupují do popředí onkologie, sportovní a estetická medicína, medicína diagnostika zánětů. Samozřejmě zase, využívají se, využívá se principu změny teploty v důsledku patologických změn v tom organismu. Tady se využívá jiné nebo jedné z vlastností těch termokamer, a to je schopnosti měřit povrchovou teplotu s velmi velkou citlivostí. Jsem se o tom nezmiňoval ještě ale termokamery jsou schopny snímat teplotu, mít teplotní rozlišení 50 až dokonce 13 mK. Jo? To znamená, že nejmenší teplotní rozdíl, co ta kamera je schopná detekovat, 0,05 nebo dokonce 0,013 stupně Celzia a nějaké chorobné změny v tom organismu pak mohou být díky takové teplotní citlivosti odhaleny. Nechávám bez komentáře, příliš velkého nejsem lékař. Je to vytažený z, z článků, který se tomu věnují, ale tady že v důsledku nádorového onemocnění dochází k tomu, že se zvětšuje prokrvení toho, té části těla a je to detekovatelné termokamerou, pokud ten nádor není samozřejmě příliš velké hloubce toho organismu a pokud není příliš zase malý. Takže ta aplikace tam je. Velkou oblastí využití je sportovní medicína a diagnostika zánětů, přetížení svalů, podobných věcí, nebo estetická medicína, kdy v podstatě vlivem poškození toho organismu, ať už zánětem nebo nějakou operací, že jo, nebo. Přetížením dochází zase k chování, který, které není obvyklé a zase používá se srovnávací metoda, kdy se ten člověk vyšetří třeba před tím zákrokem, anebo se srovnává tady zdravá a nemocná noha a zjišťují se teplotní změny a samozřejmě časový progres těchto těch teplotních změn, to znamená, jestli dochází k tomu hojení, jak rychle k tomu hojení dochází a co k tomu hojení pomáhá, případně jak se to šíří organismem, protože zase můžete najít snímky, kdy někde vznikl zánět a postupně se šíří tím organismem a tou termokamerou je to pozorovatelné. To je závěr té prezentaci. Samozřejmě jsem připraven na jakékoliv dotazy, které se toho týkají. Pokusím se odpovědět. Honzo, díky moc za krásnou přednášku. A pokud jsou nějaké dotazy, tak určitě jo, nahoře vždycky počkejte, prosím, na mikrofon, já vám ho přinesu. Hmm. Já bych se chtěl zeptat na optické materiály použité k zobrazování v těchto těch vlnových délkách v infračerně. Používá se vždycky sklo, anebo je nějaký jiný materiál pro zobrazení? Určitě. Co se týče nejčastěji používaného spektra 8 až 14 mikrometrů, čili toho MVIR, tak tam je sklo nepropustné, a je třeba používat jiný materiál, nejčastěji se používá dneska germánium, které má výbornou propustnost, prostor objemovou pro infračervené záření v tomhle pásmu, nemá poměrně dobrou propustnost, proto se ještě na něj nanáší antireflexní vrstva. Takže antireflexní vrstva a germánium jsou nejčastěji používané objektivy. Potom, když se podíváte na, těch třeš, na to pásmo MVIR, to znamená nějaký 3, 2 až 5 mikrometrů, tam si nepamatuju, jaký materiály jsou prostě ty nejvhodnější v závislosti na daném spektru, ale používá se tam prostě řada materiálů přizpůsobená tomu, kde chci měřit. Myslím si, že jo, ale nevím teď, kterých částech spektra, řekl bych těch nižších. Jo. Vím, že, vím takovou zajímavost, že se používá do dneška a v historii to bylo hlavní materiál kuchyňská sůl, NACL, protože má výbornou propustnost ve velmi široké části spektra a brousily se z toho objektivy, které teda bohužel se postupně roztekly, ale používalo se až do nějakých 50, 50. let a od té doby se používá řada materiálů přizpůsobených té vlnové délce. Díky. Nějaký další dotaz? Jo. Dobrý den, v médiích se často objevují různé třeba měření teploty ulice se stromy a bez stromů. Jak moc je takové měření přesné, když tam právě ta velká rozdílnost těch typů povrchů? Jo, ty povrchy, které v tomhle měření vystupují, tak budou mít vysokou emisivitu, to znamená nějaká dlažba, beton, půda, dřevo, tak bych věřil, že ty, pokud mají dobře nastavenou tu kameru, takže to bude poměrně přesné. Jo, a i situačně jako to tomu odpovídá, samozřejmě musíme počítat s tím, že tam jako hraje velký vliv to slunce a to, jestli zrovna svítí nebo ne. Já si pamatuju, že když jsme měřili budovy, tak jsem v únoru vyšel na měření poměrně pozdě, říkám si, OK, to tam dojedu v 7 hodin, to ještě bude zima a tak, dojel jsem tam v 7 hodin, vystoupil jsem z auta, začal jsem měřit ten dům a najednou se mi pod, jako, během toho měření začala měnit ta teplotní stopa na tom povrchu, jak jsem si říkal, co se to děje. A po 30 sekundách se mi tam vyrýsoval ten plot, který byl za mnou. A bylo to proto, že stínil tomu sluníčku, který už to začínalo ohřívat. Takže slunce dokáže velice rychle změnit teploty povrchu, na které svítí a, a může se to jako mít velký vliv na to, co oni ukážou v těch zprávách. Děkuji. Není zač. Díky. Nějaký další dotaz? Jo, tady nahoře. Jo. Já bych se zeptal k těm kvantovým detektorům teploty, jestli teda o tom máte přehled, jak typicky pracují, jestli v nějakém režimu fotodiody a v tom případě, jestli spíš v odporovém režimu nebo napěťovém režimu nebo v nějakém jakoby CCD, nebo jak to jako reálně je realizováno já si myslím, že nejčastěji, odpovím, nejčastěji, jsou nabízený fotodiody, nicméně asi nemá smysl mluvit o něčem typickém, protože to je opravdu konstruované na zakázku té dané aplikaci a používají se všechny tři principy. Nedávno, nebo nedávno, dávno jsem o tom měl článek a už jsem to zapomněl, jak to přesně je, ale bude to takhle. Díky. Já bych se možná zeptal ještě k těm, já vím, že se s tím zabýval, těma termokamerama i na vstup, u vstupu do těch třeba nemocnic. Jak si myslí, že to bylo jakoby přesné na záchyt těch lidí se zvýšenou teplotou, když tam někdo přišel venku, bylo minus 5 stupňů a se tam přihnal do té nemocnice a myslíš, že to nějak jako mělo význam, že to takovéhle lidi mohlo zachytit? Já si myslím, že jo. On je na to zase standard, který si teď nepamatuju z hlavy, příslušný. A my jsme to i zkoušeli v praxi a po nějakých pěti, šesti minutách byl ten člověk aklimatizovaný tak, že to měření bylo poměrně dost spolehlivé. Samozřejmě ten vliv okolí a toho, jak je ochlazený, zase jako nedá se říct, protože někdo jde z metra 30 sekund a někdo jde půl hodiny pěšky. Že jo. Jediný, co se k tomu dá říct, tak aby se předcházelo, nebo aby se co nejvíc minimalizoval ten vliv okolí, tak se měřilo, nebo má měřit v koutku oka, kde v koutku oka je vede blízkosti tepna a ta tepna by měla, nebo její teplota by měla charakterizovat teplotu, vnitřní teplotu člověka. Čili pokud, je člověk, pokud se zaměříme na měření teploty v koutku toho oka, tak bychom se měli poměrně rychle dobrat vnitřní teploty toho člověka. Ale samozřejmě zase i tohle z toho může být nějak ochlazeno tím okolím. Na druhou stranu tohle nejrychleji, tohle z toho místo získává tu teplotu zpátky po té aklimatizaci a drží si ji. Jo. Jo, čili odpověď je prostě je třeba toho člověka aklimatizovat, nevíme, jak dlouho, 6 minut je spolehlivý, snažíme se tomu předcházet takže se měří v tomhle v tom daném místě. Jo. tak já mám tu zkušenost z těch nemocnicích, že tam, že jsem člověk přišel z zvenku a, a, třeba v Bohnicích, když se jde, tak tam prostě tam ní metro tam není, tak tam člověk už je teda hodně zmrzlý a pak tam přijde hned v vrátnici projde a Vždycky jsem tam měl tak 34 stupňů. Jo. jo je to jasný. Ale zase říkám, ono, i, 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 normální situaci, jsme měřili histogram teplo na čele a naměřili jsme tam 2 až 3 stupně rozdíly. Jenom na tom čele, jo? takže kolikrát volali lidi, jak je možný, že na čele naměří pyrometrem 32 stupňů a ono záleží zase, kde, jak vedou tepny na tom čele že jo? a jak fungují pocení a já nevím, co všechno. Takže jo, je to tak. No. Díky. Ještě nějaký dotaz? Vypadá to, že žádné dotazy nejsou. Tak Honzo, já bych ti ještě jednou teda chtěl poděkovat Děkuji. za přednášku. Děkuji za váš čas. Přeju ti hodně úspěchů, jak pracovních, tak osobních a věřím, že zase se tady sejdeme po nějaké době a řekneš nám nějaké novinky z oboru. Takže ještě jednou díky. Děkuji. A já vás pozvu na příští týden, kdy tady budou odborníci z Gaznetu. Ty jsi tady zmiňoval měření úniku plynu mm -hmm. pomocí infrakamery. A zrovna to bude teda téma příštího, příští přednášky. Měření úniku plynu. Ne asi teda infrakamerama, ale uh, měření úniku plynu u metanu. Takže uh, jste se srdečně zvání příští čtvrtek 16. 15. Díky a naschle. Schanu.